Náš tým pro vás má dnes tři mikulášské pozvánky. A sice na 1. prosince od 15.30 a 17.30 do Domu dětí a mládeže v Děčíně. Jsou pro vás připravené hned dvě mikulášské, a sice s Elzou a Olafem, no a poté nebude chybět samozřejmě mikulášská nadílka. Ta druhá pozvánka je na 3. prosince od 15 hodin na Mostecký Benedikt. Tady opět bude Elza a Olaf, mikulášská nadílka, a pozor, pro každé dítko ještě sladké překvapení. No a třetí pozvánka je do Sedlecké pivnice v Sedleci u Karlových Varů na 9. prosince. Od 15 hodin se můžete těšit na vánoční pohádku Královna Vánoc. Nebude chybět balonková show a poté také mikulášská diskotéka. No a možná přijde i Mikuláš, čert a anděl. Máte se tedy na co těšit. Hezké mikulášské vám přeje tým TVJV Press.